Pořídili jsme si elektroauto na baterky. Je to Leaf druhá generace. Už to mám nějakých 14 dnů. Jsem s tím naprosto spokojený. Na 95% jezdím do práce, do obchodu a zpátky, je to ideální věc. Nebudu tady dělat žádnou recenzi, těch je plno, ale jednoduchá, jenom takový malý info. Typ 2 Menekes, Shademo, japonský. Momentálně to nabíjím normálně z drátu, který je dodávaný k autu, originál. Takováhle nabíječka do normální standardní zásuvky 220-240 V, kde pokud bydlíte v baráku, je to úplně ideální věc, prostě je to pecka. Přijedu z práce, mám tam třeba 30%, dám to takhle na zásuvku, kde to prostě se nabíjí. A normálně mi to dobije, já nevím, třeba na 70-80%, což je ideální stav. Takhle to mám tady nachystaný na wallbox. Drát, pětiživák, 2,5. Větší tam dát nemůžu, protože rozvody má ve 2,5 mm². A pořídil jsem Tesla Wall Connector nebo Tesla Wallbox. V podstatě ze tří důvodů jsem si ho vzal. Za prvý, že Tesla opravdu tady jednou, snad doufám, někdy bude baráku, takže to bude úplně sladěný, bude to dobrý, bude ta aplikace prostě fungovat s tím, o to, jak by měla. Nebude s tím problém. Druhý důvod je ten, že když jsem studoval různé wallboxy, tak mě zarazil standby režim, kde vlastně ty wallboxy, které se prodávají kolem 20 tisíc, nebudu říkat nějaký značky, si to najděte, jak najděte někde, prostě to úplně jedno, je třeba 60-50 kW za rok. Což mě celkem udivilo, protože jsem si našel srovnání od Adaku, myslím, že tam bylo 20 wallboxů a Tesla byla třetí na místě se spotřebou 13,5 kW za rok. První byl, myslím, že Mercedes, ale ten wallbox stál nějakých 40 tisíc nebo něco takového. Druhý byl od něco od Volkswagenu, ten stál přes 20 tisíc. Tesla, vzhledem k tomu, že ten wallbox stojí nějakých 13 190, myslím, že 2 nebo 5 korun, to je úplně jedno, prostě 13 tisíc, tak je to úplně super pecka cena. A hlavně se mi líbila taky ta aplikace, která prostě ji mají vychytanou, furt to upgradeují, zjišťují od zákazníků, prostě jsou flexibilní, nemá to prostě chybu. Takže to nainstaluju. Jo, ještě taková malá poznámka, z Tesla Wall Connector má mít typ 2, jo, což je vlastně úplně ten samej typ 2, co mám já v tom Leafu, což je na to pomalý nabíjení. Konektor Menekes neboli typ 2, takže Tesla konektor to není úplně ten první z těch prvních Tesla, který to je, protože to je třetí generace toho wallboxu, aspoň teda myslím, a je tam normálně konektor typ 2, takže tím nabijete všechny auta, které mají konektor typ 2. To se mně strašně líbí, jak to mají vychytaný, že prostě tady dáte vlastně klasické dráty, přidáte to na zeď, dáte tam dráty nebo elektrikář, to je úplně jedno. Tady dokonce i nějaká průchodka je ze spodu, z vrchu, což je taky super, to nějak musím ještě pošéfovat. Ale prostě dáte tam tohle. Tohle to tam jenom vsunuté, protože to má tady konektor. Nějaký prostě konektory a už nic nemusíte řešit. Prostě.
Tak, Volvo zprovozněný, musel sice přijet servisní technik, protože se to musí nechat nastavit v servisní aplikaci Tesly, ale to jsou takhle všechny Volboxy, které už jsou udělané, prostě, že musí někdo přijet a musíte nastavit online, pokud to má samozřejmě Wi-Fi. Takže jedem, pěkně to pulzuje. Jo, nabíjíme, už to jede. Pecka.